Dámy a pánové, naším dalším hostem je Josef Sabovčík. Josef Sabovčík, hvězda krasobruslení, mistr Evropy. Že jo? Doufám, že po mně nebudete teda salta chcet, lebo já jsem si nedonesl korčule. Ne, ne, ne. Hm? Ale počkejte, řekněte mě ty tituly, abych to nezmrzkal. Mistr Evropy. Dvakrát. Dvakrát. Olympijský medalista. A nějaké profesionální majster světa a tak. Profesionální majster světa. Ale vy jste tady teď naskok, vy jsem tak dobře zažít, jinak žijete ve Spojených státech, že jo? Ano. A odešel jste v roce 87 nebo kdy? Přesně tak, no, s koncem 87. roku nějak jsem odcházel. Prosím vás, to muselo být ještě docela zajímavé, to odcházení, no, to bylo tak... ještě v plném komunismu. Ano, ale já jsem požádal jako oficiálně o vysťahování a nějak jsem s tím nemal problémy. Ne? Ne. No a druhá věc je, tak vy taky máte ale několik unikátů. Jednak jsou pořád diskuze, jestli vy jste vynálezcem toho salta nebo nějaký Kanaďan, tak jak je to? Tak oficiálně na jakože amatérské soutěži to byl jeden Američan, který se volal Terry Kubička. On se jmenoval Terry Kubička? Mm. To vypadá, že jsme nějak nadaný na to, ale že? Ano, no. A právě skočil to v Innsbrucku na olympiádě v 76. roku. Ale sa to vtedy, akože, vtedy sa nevedelo, že či to má byť uznané alebo nie, a potom to akože zakázali. Oni mu vytýkali, že to je vlastne, že už to je akrobatický element. Áno, presne tak. No. Jo, jo. Ale ja viem, že jeden Američan to skákal, on sa volal Skippy Baxter a teraz nedávno, asi pred 5 rokmi zomrel. Už asi mal cez 70 rokov a on to skákaval. Takže oficiálne je to Terry Kubička, ktorý to urobil. Terry Kubička a jediný, ktorý to urobil na oficiálnej súťaži. No a pak máte další věc, ty čtverný skoky, že jo? To si pak pustíme, ne. Teď se soustředíte. A ty čtverný skoky. No. Vy jste skočil první a taky jsou diskuze, nebo ne? Tak jsou diskuze. Zase, o tom. Že jo? To je vždycky tak. Když je člověk první, tak jsou kolem toho keci vždycky, no, co? No. Tak si to pustíme. Tak tohle to ale už je vlastně z show nebo z rébí, nebo... No. Že jo? Ano, ano, ano. A tady uvidíme salto. Ne? Tady je. No. A tam mám svojich synov někde tuto. No, to tady tím končí, no. Že přijedete k rodině. Ano. Tady, že jo? No, to je Blade a malý Joško. No. Blade a Joško? No, Blade je starší a malý Joško. A no. To je manželka samozřejmě. Ano. To jsem decentně se neptal. Tak, šlo o salto. Ano, ale já jste... No, ale vy jste přišel do Kanady nebo kam, že jo? Já jsem najprv, asi skoro rok jsem byl v Německu, v Stuttgartě jsem žil. No, a potom jsme se přestěhovali do... Počkejte, tady si dáme teďko. Tak puste nám, no, to my to máme z YouTube. Aha. Můj kamarád komentuje, Scott Hamilton. Za mladá to išlo. To je čtverné. Teraz to byl trojitý axel. To byl trojitý. No teraz půjde, toto je trojitý flip, ještě ne. A teraz půjde štvorok. No. No. Hele, já s tím mám ale ohromný problém. S tými skokami? No, jak si to počítáte vy, když to skočíte? No, to Já teraz trénujem deti a tiež sa im to snažím vysvetliť a nejak im to nejde. No, ale jak to? Že třeba vidím tu tribunu a když je po čtvrtý, tak to už je, to nechám? Jeden... Keby to bolo tak jednoduché, tak by to bolo iné, ale... Jeden skok trvá menej než jednu sekundu. To znamená, že za tu jednu sekundu sa človek musí otočiť 4-krát. No ale teďko, dobře. Ja... Tak to sa nedá počítať, akože by si človek niečo všimol. To je... No. To je no, tak jak to počítate? Tak. No ne, tak se odrazím, že áno, no tak vždycky človek, ja viem, že proste musím pridať jednu... Áno, no. To ja musím pridať jednu rotáciu, no a tak viem, že proste mám sa otočiť o celú, a nie o polovičku. A teď budete bruslit na podzim tady, ne? Ano, no. Co tam, jen počkej zajíci. Jen počkej zajíci. No. Co tam bruslíte?
Tak ani zajíce, ani vlka. Vlka. Ne. Ne, ale fandím Vlkovi. Jo. No a to bude někdy v listopadu? Nebo to bude, no, až v novembri někdy. A zatím teda vím, že budem robiť Prahu a Bratislavu, ale možná, že budem robiť aj viacej. Já mám totiž to časový problém. No a jestli se můžu zeptat, ta vaše paní je Češka nebo Američanka? Američanka. Američanka? Mm. A jaký má pochopení pro to, když jezdíte takhle tak sem? Už to tady znáte trošku už, na tak Slovensku? Ona byla zvyknutá, ano, byli na Slovensku aj dávno, ale ne dávno, no, tak před pár rokmi. Ale není ráda, keď už odchádzam z domu teraz, no. Jo. Na dlouho. Ale já už nechodím na dlouho, já chodím tak, že prostě jdem třeba na týždeň, alebo maximum na dva. No, ale tak byste mohl trénovat taky tady, ne? No, tak nevím, či by se to manželke páčilo, keby jsem tak odešel na rok. No, to by jsem se vrátil domů, už by nebyla. Vemte sebou. Ano, no, ale tak starší syn, ten má 23 už pomaly, teda vlastně mal teraz 23. Ťažko rodinu celou preniesť. A hlavně je to, že prostě oni nerozprávají po česky ani po slovensky. No jo, to je trošku problém, no. Ale zase s mladýma už si tady popovídá anglicky. Ale to ano, no. A malému se tu strašně páči. Jo. No. A proč jste paní neučil česky trošku? Já jsem se snažil, lenže to nějak nešlo. A jak jste to dělal, jak jste jí to učil? No tak jsem jí povedal, to je to, a ona si to potom nepamatovala. Jste jí řekl tohle, smeták, tohle lopatka. No a tak jsem povedal to a ona na druhý den si to nevěděla. Ale je problém v tom, že keď já například rozprávám s rodičmi cez FaceTime, tak ona už začíná rozumět trošku. Jo. Ona sice nevie nič povedať, ale už jako vie, o čem se rozpráváme, tak se budeme se dávat na to asi pozor. A... No, tak to je konec svobodných rozhovorů s rodičema. A hlavně voní, že jo. Ale a jak to máte s takovýma těma věcmi, jako je vaření a tak, v tom jste si to nějak našli? Jako... Tak ano, moje vaříte děti... Vaříte něco slovenskýho? Vždy. Jo. Moje děti to strašně mají rádi. Jo. No, slovenskou kuchyni? No, zelí a knedlíky a toto. Já si robím párené knedle doma, protože samozřejmě knedle tam nedostanem. Mm. Tak si to všechno robím sám a už jsem manželku naučil. Aj halušky robím, aj strapačky. Jo. A co to s brinzou je trošičku problém tam, protože to je úplně, to tam oni nepoznají. Si to nechte poslat vodcu? No, to není tak jednoduché. Jedině, že by přišla zase další olympiáda a potom to můžu poslat v diplomatickém... No, jo, tam. Ale a co tomu říkala paní tý kuchyni, tak když jste jí s tím se některé jej chutí a některé ne. Ona je vegetariánka, takže to je trošičku problematické. No. Ale už jsem ji naučil. Že teda celer a říct, to je typicky slovenský. No, no, ale problém v tom nebyl? Ne. Ne, ale bylo tam něco, co pro vás bylo trošku nezvyklý v rámci toho, že jste žil a vyrůstal tady? Jako, myslím, jako tam myslíte, že varit? No, jste přišel. No, tak pivo. Pivo, ne, myslím třeba spaní něco. Já jako ne, to ne. No, no. Ne. Ona vás podporovala? Úplně. Oddaná žena? No. Jinak by jsem si ji nenechal, že ano? Vy říkáte nenechal? Nenechal bych. Ne, ne. A tak byste s tím neměl problém, že no. S holkama? Já nevím. Myslím, že ne. Že ne. No ale očka, ona nerozumě, že ano? No, je pravda. Můžem říkat, co chcem. No. Ještě jí to můžete pouštět a říct, teď a je to o ne. Tobě. No, to byste museli já ukázat fotografii. No, teď na tebe vzpomínám. Můžeme, dejte tam tu fotku ještě jednou. Teď vzpomínáme no. Na tebe a tak dále. Furt, no. No. Ale tak vy teďko trénujete děti a brusit už... Tady no tak jsem tam ještě, no. No, tohle tam dáme a... Ale jak se jsme traja Blade, ten je úplně něco toho nezajímá. A proč se jmenuje Blade? Blade? To znamená, to je jako korčula. Hrana. Hrana, to je preložená no. Hrana. No a tak jsme chceli jakože ho nazvat něčím takým jiným, no a... A nesmíte dělat ty ksichty, to žena pozná. No ano, no. Musíte se uspívat, jako, že je to ona tohle. Jakože druhé jméno má Josef. Ukažte takže... na ní, to vám doporučuju. Tak. No. To je ona. Ale to nemůžete tam dělat. Rozumíte, to udělejte na druhou stranu. To je tak, no. No ne, ale tak dvě děti, čili vy jste, no. Tam, vy jste ale tam odcházel jako svobodný. Ne, já jsem se oženil tu. Potom jsem se vystěhoval. Jo, vy jste se oženili tady a pak jste se vystěhoval. A potom jsem se rozvěděl s jednou, s tou prvou.
To je druhá manželka. To jste celou dobu neřekl, to je druhá. To je druhá, no. Si to ukážem, ať to paní vidí. Ano, to je druhá. Je druhá, no. Tak je to, no. Tahle je druhá. Ano, no. A co no. ta první? No ale nevím, takže je někde v Kanadě. Ale vysudil jsem syna, tak mi ho, jako sud mi ho pridělil. Já vím, no. No. To jsem se divil. Asi jsem byl lepší otec. No ne, tak to je docela těžký, no. aby... No a hlavně v Americe to bylo tam. No, ale to už tenkrát, že už... No to bylo, no, to bylo v 90. rokoch nějak. V 90. letech, no... On byl ještě malinký v Starý Blade. Jo. A vy jste byl lepší otec? Tak a soud tak to rozhodl. Poznal? Ano. No. Ono to trvalo dlouho, ale já jsem rád, že to tak dopadlo. Protože... Mm-hmm. No a teďko vy budete teda už jenom trénovat a odpočívat. Tak, no odpočívat, že... Já, ono to je tak, že už mám po 50 a ještě stále jakože sem tam něco odkorčulem. Ano. A vždycky, keď rozmýšlám o tom, že by som mal prestať už konečně, tak přijde nějaká... aby sa mi něco nestalo, tak něco jako... k tomu přijde a furt nemůžem odjít do dôchodku. No a tak na podzim, tady v tom zajíci, co tam budete skákat? Tak salto asi, no. Uvidíme, no. Či já vím, keď mi nenarastě brucho do novembra, tak možná, že ještě nějakého trojitého skočím, no. No, nenaroste brucho, tak jestli vaříte ty knedlíky, tak to bych přečkal. Ale tak to musím jako sem tam, to ne každý deň. A vy si děláte nějakou takovou svoji životosprávu, jako tělocvik nebo tak? Ne, já v podstatě od rána do večera stojím na ladě, takže... Jo. A kolik a trénujete ještě... dětí? Já se musím starat asi okolo 20-25 dětí, které mám jakože pod dozorom, no. No. Od nějakých od 8 rokov do 18. A vy celý den s nima teda brustíte? No skoro, no tak ono to je tak, že to je rozdělené, protože ráno musím s nimi před školou, potom já si zajazdím trošičku a potom zase po škole s nimi je. A vy si mezi tím zajezdíte ještě? No ano, já už teda jsem v takom věku, že keď já si dám 2 týdny pauzu, tak už to nezačnem. No, to je, se mě, stalo mě. Mně je to jedno. No nicméně, za to, jak jste tu dlouho nebyl, stejně se patří vám poděkovat za to, co jste udělal pro Česko, Slovensko i Československo. Tak. Josef Sabovčík. Děkujeme, děkujeme. Děkujeme.